Výborně, no tak dobrý. Tak, já poprosím asistentku, aby zahájila představení. Koukejte. No prosím, tak to jsem chtěl vidět. Dobrý den, vážení přátelé, velice mě těší. Moje jméno je Kubík, já jsem tady také s divadelkem Kde nic tu nic. Jmenujeme se tak, protože kdybyste čekali nějaké hezké představení, nebo laskavý humor, nebo že budeme vracet vstupné, tak... No nic, my jsme pro vás přijeli, aby jsme vám zahráli pohádku. No jo, jenže děti, to víte, pohádek je spousta a řekli jste si někdy, děti, hele, to se mělo stát jinak. Tam neměla jet princezna, toho si neměla vzít a já bych to udělal jinak. Stalo se to někdy? No, no musíte kejvat, tohle to je interaktivní, ano, správně. No a my jsme se rozhodli, teda já jsem se rozhodl, že pro vás udělám pohádku, kterou si vy sestavíte vy sami. Protože vy sami řeknete, co se stane a zkusíme to nějak dát dohromady a uvidíme, co se stane. Pro všechny odvážné mám spoustu bonbonů za spolupráci. Takže já vám řeknu, jak to bude fungovat a ten, kdo se přihlásí, zvedne ruku a něčím přispěje, například uděláme takhle. Jaká je princezna měla šaty a ty šaty měly barvu... Správně, výborně. Není špatných odpovědí, vážení přátelé. Zkusíme to třeba ještě tady. Princezna jela na výlet a jela do lesa a v tom lese potkala... Výborně, není špatných odpovědí, tady máš bomba. Takže jak vidíte, nicméně já sám to neuhraju a kdybyste potřebovali, tak bych potřeboval nějakou maminku nebo nějaké dítko, které by mi pomohlo. Mám tady spoustu koncí, výborně, tak to je už se. Dobrý, zatím seď, uvidíme, jak to bude. Princezny a všechno hezké hraju já, vy všichni ostatní hrajete zlobry a čarodějnice a zvířátka. Výborně, taky má, tak to se uděláme dohromady. V tom případě já nevidím důvod, proč to protahovat. Jo, mimochodem, tamhle je kamera, ono se to nahrává. Kdyby se vám to nelíbilo, tak mi řekněte, já to pak nikam neumístím, ať zbytečně neděláte to. Paní se to nelíbí a už zdrhá. Nic se neděje, nemusíte se cítit. Normálně lidi odcházejí i dřív, takže vydržela jste poměrně dlouho. Není to kvůli vám. Je, v pořádku, to je dobrý. Tak jo. Hele, tak připravte se, začínáme. Jo, pátě začíná. Fanfáru. To je moc krásný. Výborně. Přátelé. Za 9 horami, za 9 řekami, za 9 benzínovými stanicemi bylo jedno koťátko, správně, ano, takže, výborně. Takže bylo jedno koťátko, bylo krásný, chudělatý, jo, ono už hraje koťátku, ale tak jsem ani nepřidělil roli, tak jo. Hele, já tady mám ještě taky jako koší kostýmů a zjistíme, jestli se tady na něco... Hele, koťátko mělo třeba barvu, já nevím... No tohle to teda... Bylo takový... To má rohy, to ani nechci, takže počkejte. Krásný koťátko, já to nevím. Černý, ano, správně, černý koťátko. Takže, výborně, abyste si to zapamatovali, tak já tady vám ještě takhle napíšu, aby jsme si ujasnili role, že to je... Kotě. Výborně, paráda, tady dostaneš ještě tento noc, takhle, ty si to nějak koreč, výborně. Tak bylo jedno koťátko, výborně. A to koťátko celý den chodilo promenádou na Nymburce a škemralo od lidí jídlo. A ze všeho nejradši to koťátko mělo, hlašte se? Ryby, správně, výborně. Takže když normálně koťátko vidělo rybu, kdo se hlásí o roli, kdo se hrát rybou, výborně, pojď se. Takže normálně tady napíšeme ryba, cože, to je paráda. Tady máš krásnou svoji destičku, můžeš si pověsit takhle na krk, aby si bylo vidět, co se děje. A budeš mít krátkou roli, pokaždé, když koťátko vidělo rybu, tak se na ní vrhlo a sežralo ji. Prosím. A normálně voní šípal, že teď tou vodou tam proudilo, ona se mu snažila nadejít, že teď těma plackama tam voní chrábala, ta ryba tam neustále plavala, že a bylo to strašný šumec, vážení přátelé. No, co vám budu povídat, ten den se kočce nepoštěstilo a ryba jí uplavala. A tak na ní správně, klidně třeba i. A normálně, co se teda nestalo, že jo, ta ryba se na ní koukala takhle z dálky a říkala, ty kočko,
já jsem tě, ty jsi mě nesežrala, no to se dá, no. Ale ty máš štěstí, protože já jsem rybička kouzelná a za to, že jsi mě nesežrala, ne, že by ses nesnažila, tak víš co, já za to dám, ruku nahoru, co jí za to dá ryba? Jo, teď se dávají si přání, nebo se jí dává nějaký kouzelný předmět, co by mohla dát rybička kočičce? Ty nic, ty seš ryba. Co? Někdo jiný? Zkuste, třeba ty. Co by dala ryba kočičce? Bojí? Nebojí, dobře, v pořádku, já budu dál. Nebojí, v pohodě, nemusíš natahovat. Dá někdo něco? Cože? V tom případě vybereme kouzelný předmět tady za nás. Já ti dám kouzelný kámen. Ano, to je kouzelný kámen, jen ho potřebujeme nastartovat. Ano, výborně. Výborně, kouzelný kámen funguje, to se dá. A takže ryba říkala, kočko, za to, že jsi mě nezmaštila, tak já ti splním teda takovouhle přání, že ti dám takovýhle magický předmět. A ta kočka říkala, ježiš, to seš hodná. A tak říkala ještě, a počkej rybu, a co vlastně vůbec ten předmět dělá, že jo? A ryba udělala tuhle a uplavala. Výborně, a správně, takhle se to hraje, to je paráda. No a ta kočka chodila celý den městem a přemýšlela, k čemu ten kámen vlastně je. No a když se takhle toulala, tak přišla až k budově v Nymburce, kam přišla? Do pekařství, do školy, do papírnictví, kam přišla děti? Zvedněte ruku, ty se na mě koukáš, ty to víš, pojď. Do pekárny, hustý, tady máš bombona. Seberte to, tak. A potřebujeme pekaře. Chce někdo hrát pekaře? Cože? Dobře, já jsem pekař, co se dá dělat? V tom případě, hele, já jsem pekař, já tady změním kladl. Nevím, proč bych měl mít tohle, ale proč ne, konec konců? A kočka za ním přišla, že jo, a teď mě říká, hele, pekaři, kámen, co já si budu dělat? Já říkám, co já budu dělat, já dělám housky, že jo. Hele, víš ty co? Ale já s tím nic neudělám s kamenem, já tady dělám chleba a takovéhle věci. Víš ty co, ty musíš jít za někým jiným. Ty musíš totiž jít za... Někdo, nápady, cože? Dejte to dohromady. Královnou ryb. Královnou ryb, to byste chtěli si vidět. Vidíte to z tohohle, děvčine, si berete příspěvek. Žádná špatná odpověď není. No, a já nemám... Výborně, takže kočka říkala, já potřebuji za královnou ryb, to dá smysl, protože to s pekařem, když mi ryba dala kámen, tak já potřebuju automaticky jít za královnou. Jo, výborně. No tak se vydala zase takhle klapy, že jo, tady je takhle lapé, tady teče voda, abyste věděli. A někdo říkala, ale ta ryba, jak já na ní mám zavolat, že jo? Jak se volá na ryby děti? No a kočky se dělá či a na psa se dělá haf, třeba, že jo, pojď sem, jak se dělá na ryby? Nějaký nápad? Jakýkoliv? Nic, no co se dá dělat? No tak, ryby jsou pod vodou, že jo, to dává smysl, že jo. Takže kočka se jaké skodila, jo, a teď v ten moment, že jo, když to takhle udělala, tak se za dveřmi objevil čert, že jo. Říká, co ode mě chceš? Co tady na mě blekotáš takhle? A kočka na to řekla, kočka neumí text, to je hruda. No říká, já se omlouvám, že jo, děti, já jsem blekotala do vody, já jsem bublala, aby připlávaly rybičky, že jo. A říká, no tak dobře, tak já to musím zkusit ještě jednou a ještě víc, že jo. Takže zkusila ještě jednou a řekla, rybo. A to není špatný, řekla rybo, vidíte děti? Správně a v ten moment to slyšeli všechny rybičky, dali si tu zprávu, předali a zavolali královnu ryb, aby připlavala. Ty se na mě díváš, ty vypadá, že bys chtěla hrát královnu ryb. Výborně. Takže tady normálně napíšeme, že jsi královna. To není špatný, takhle ono se mi to nevyšlo normálně na ty, a je to ještě na křivo, ale děti, když natočíte hlavičku takhle, tak si to určitě přečtete, pokud číst vůbec umíte. Nemusíte si dělat starosti, většina dospělých to taky neumí. Ale tady, můžeme si tady podívat takhle a my tady máme tento, správně, byla to královna ryb a plavala si kolem. Plavala si s grácí, takhle kolem, ano, a když uviděla, že na ní kočička volá, tak ty připlavala a kočka se jí zeptala, vyspěchla poklonu,
je to eminence, víte co, to je důležitý. A řekla, královno, prosím vás, to je hrozně důležitý. Já jsem dostala kámen a ten kámen, já nevím, co dělá, to je hrůza, já nemám dětí. Pekař mi s tím nepomohl, Bůh ví proč. A tak jsem si říkala, že jste mi to určitě řekla, že jo. No a královna se zasmála, správně, a řekla, no to víš, kočko, ten kámen, ten je hrozně kouzelný, víš ty, co dělá? Tenhle ten kámen dělá to, že... Odpověď za bombou, co dělá kouzelný kámen? Asi třeba plní přání. Plní přání, správně, výborně. Takže říká, tenhle ten plní přání, ale ne jedno, ale víte, kolik těch přání plní? 10 000. Tolik času na tu pohádku nemáme, vážení přátelé, zkusme menší číslo, cože? Ne, Ivane, kdokoliv další, kolik přání? 1, 2, 3, kolik umíte? Držte prsty. 4, výborně, paráda. Máš to tam, 4 přání, tak jo. Ale, protože času tolik nemáme, tak já už jsem 2 z nich spotřebovala, jo? Už tam má jenom 2, ale to je pořád dobrý, můžete si přátelé dát co. Že jo, takže královna se uklonila a odplavila kousek dál, ale celou dobu sledovala, co bude kočka s tím kamenem dělat. Odplav. Výborně. Takže kočka se zamyslela. Zamyslela se ještě hloubš. Ještě hloubš. Hloubš. Výborně, tak to není špatný. A řekla, ježiš, mě to napadlo. S takovýmhle kamenem, víte, co bych já mohla? Já bych si mohla... Jaký nápady? Co bude kočka dělat se šutrem? Co? Někoho napadá? Maminku, vy se na mě smějete, povědejte. Nekonečně moc myší. Nekonečně moc myší, to je špatný nápad, to vám to zpátky. Neberte to jako, že to házím na zem, je to vysloveně špatná kontrolka. Výborně. Nekonečně mnoho myší. Hele, já tady mám roli. Kdo si chce zahrát myš? Proč ne, kolik konců sebe rybu, suny rybu? A já ti to... A tady dáme... Myši. Jo, takhle. Děti, já jsem tam dal ležatou 8, protože nemáme tolik herců. Takže tady teď... jak se jmenuješ? Adel, nazdar, já jsem Kuba. Adelka představuje nekonečně mnoho myší v ten moment. A když si teda kočka psala, udělala velký kruh tím šutrem, aby vyvolala kouzlo. Já ještě tady... Máme efekty, cože? To nefunguje. Ještě jednou. Dobře, nic, efekty nefungují. Udělala kouzlo a najednou se objevilo nekonečně mnoho myší a rozprchly se na všechny strany a začala obrovská honička, chybají za nima. A protože kočka byla nenabaštěná, nezbaštěla tu rybičku, tak potřebovala někoho, kdo by to zvládnul. A tak se honili. Proč se honí tam, kde nikdo nevidí? Tady byla akce, to se po ní skákala, že jo. Teď se váleli po zemi, cože? Na té podlaze. Opětuj se pro pohádku. Dobře, no tak to. No to bylo krásné. Dejme tomu, že zbaštila minimálně, kolik zbaštila myší. Číslo v ruce. 4, paráda, hop. Tak, zbaštila 4 myši a byla nabaštěna. Zbytek myší si odfrknul, že už to mají za sebou teda, že tentokrát je nezbaštili. A kočka byla spokojená a teď přemýšlela, co udělat s tím posledním přáním. Byly 4, 2 použili ryby bestie, ale pořád má ještě jedno, že jo, ale to musí být promyšlený, to nemůže být tak něco povrchního, jako baštěný myšíček. Takže se zamyslela, ještě hloubš se zamyslela, ještě hloubš, úplně se lehla na podlahu, a přišla na to, řekla, teď mě to napadlo s tím kamenem, já bych mohla si přát Dalších 5 přání. Dalších 5 přání, výborně, tatínek, není špatných odpovědí, nezeptejte se, nebojte se říkat. Tak říká, no tak dobře. Já udělám teda magické gesto, zkusíme, jestli jsou efekty znova fungujou. Už to nefunguje, Patek. Za chvíli bylo líp, přátelé. Ale
Řekla si, já bych chtěla normálně 5 dalších přání, že jo. A v ten moment se zjevila z ničeho nic v umyvadle, protože už nebyly u vody. V umyvadle se zjevila královna ryb a ta dobře poznala, že kočka z ní chce vypéct a tak udělá tuhle nudle. Udělá ještě větší tuhle nudle, pak na ní vyplázla jazyk a pak jí kopla do holeně. Klouzlík. Výborně, ale není špatný. Takže říkala, výborně, říkala, to přece dá rozum, že si nemůžeš psát další 3 přáníčka. Ale víš ty co, že to děláš tak správně, maminka nám dá akorát do rány. Tak řekla, když nemůžeš mít těch spoustu přání, tak já ti za to splním to, že královna ryb, co splňá kočce, co jí udělá? Dali třeba peníze, dali zámek, dali auto. Ne, někoho napadá? Nenapadá, co jsou tam? Adelka ví, tak Adelka ví vždycky skutečně někdo jiný. Nějaký přání, který splňá. Co to je? Ne? Meč? Kdo to řekl? Správně, tak máš spoustu bonbonů. Počkej. No dobře, no tak. Ta tady našla, co se dá dělat. Ano, já ti dám kouzelný meč, jo. A teď normálně kočka byla celá šťastná. Šuprovrať, nemáš nárok. A chodila Nymburkem a popichovala na každého, kterýho našla. Do poplíka taky. Popichovala tatínky, popichovala náhodné kolem jdoucí, popichovala další a to byla hrůza. No děti, tohleto přání se vysloveně nepovedlo. Co se dalo dělat? No a když královna viděla, jak to tady takhle, jak teda kočka s tím mečem takhle nakládá, tak si řekla, proč já jsem jí dávala meč? A nemohla najít rozumný důvod. Nicméně řekla se, to byl určitě nápad někoho jiného, ne můj, co se tam dělá. Říkala, ne, já to musím odvolat. Já jí ten meč odkouzlím, udělala velký magický gesto. Zkuste to děti se mnou. Správně, výborně. A najednou meč byl fuč. A místo toho říkala, já tu kočku musím nějak potrestat, protože takhle popichovat lidi, to se přece nedělá. Tak víte co? Já tu kočku potrestám tak, že ji... Jak bychom potrestali kočku? Vykoupat, to není špatný nápad, ještě někdo nějaký jiný? Co je tam nahoře? Ty si nasloužíš pomoct, mimochodem. Ještě někdo jiný, co je tam? Zatát za uši, správně, malinko, šupte, tady máte tak. Jak potrestat kočku? Jak potrestat zlobivou kočku? Co bychom jí provedli? A teda, myslím, že se potrestat kočku. Ale snažil se skutečně asi. Já si myslím, že vykoupat zle. A Adelka ještě ví? Zavřetý do vodního vězení. Výborně, v tom případě potřebuji někoho, kdo bude chtít hrát vodního vězení, to jsou taky velké. Adelka, výborně, Adelka umí všecko, tak to je paráda. V tom případě... Ne, vězení, to není špatný. Všimněte si, jak se tak multikulturní člověk, který dokáže zahrát cokoliv, jo. Takže říkala, tady je vězení a my tam musíme zavřít, takže kočka chvíli prská, všichni se zmítali, ale královna udělala obrovský gesto a sevřelo jí obrovský vězení a byla zavřena. A královna řekla, ty zlobivá kočku, ty si každého pošťuchovala a ty v tom vězení zůstaneš, jak dlouho? Navždy? To je krutý. Někdo nějaký jiný nápad? Týden, to je moc hezký. Správně. Takže říkala za týden a dřív vás nepustím, jinak bude se ke smazec a to tě naučí ty bestie, aby ses takhle tento noc, jo, popichovala lidi různé. No a konec konců, máme tady na konec konců tady byl i nápad vykoupat, takže bych potřeboval nějakou porotu.
Říkám kufat, ještě jednoho potřebuju člověka. Cože? Nikdo? Výborně. Tak já bych poprosil vykoupat kočku a poprosil bych lidi velký pán. Výborně, takže jak jste měli, potrestali jsme kočku, už nebylo už někoho nepachá, výborně. Ano, takže jak jste viděli, všechno dobře dopadlo, zlo bylo potrestáno. Královna všech ryb začala tancovat jak podivená. Víc tancovat, celá byla šťastná, kočka ve vězení upila, ale jenom týden, milé děti, jenom týden, takže si nedělejte tady starosti, že to dopadlo nějak strašně hrozně. V tenhle ten moment pohádka končí, vážení přátelé, kočku propustili a abych poprosil o velký potlesk pro Adélku, pro neznámou osobu, pro královnu a pro všechny z vás,